Ahoj sportovci, v dnešním videu se budeme věnovat míčové technice pro mladší přípravky a starší přípravky. Všechny cvičení, které jsme dneska pro vás připravili, se nechají dělat doma, v pokojíčku, a nebo za barákem, na dvorku, když si tam vyberete nějaký volné místo, abyste nerozbili skleník, tak určitě si to můžete vyzkoušet, aby, až se vrátíme všichni na hřiště, abyste si zase s balonem mohli hezky zahrát a abyste si s tím balonem netykali, aby nám nepadal z ruky. Takže začneme s takovou míčovou rozcvičkou, něco jako na tréninku, to si všichni znáte. Vyhodíme balon, tlačíme, chytneme. Vyhodíme, další cvičení, vyhodíme, otočíme se okolo se osy a chytneme balón. Tak, zase 10x. Další cvičení je, klepnete balón, otočíte se a chytnete balón. Při tom driblingu budeme dělat dřepy. Takže si takhle uděláte 10 dřepíků. Zkusíme to. Fajn. Dalším cvikem, který si zase uděláme 10x, je, že budeme driblovat a půjdeme do kliku, předvedu. Dalším cvikem je, že budeme driblovat a lehneme si na záda. Zkusíme to udělat bez přerušení toho driblingu. No? Takže i mně se to povedlo a zkusíme zase driblovat. Ale hned si na přichod. Výborně. Taky se musím pochválit, když nejsem s vámi. Dalším cvikem je protahovačka v sedě. Budeme míč použijeme k tomu, aby jsme si protahli svaly, který máme třeba zkrácený. A takže sedíme, nohy máme u sebe a kolena jsou přitisnutý k podložce. A utáhneme tím míčem až na špičky a nezvedáme to koleno z tohle. No? Sedu rozkročný, kdy máme balon, utáhneme okolo těla, nohy máme na podložce a kolena jsou přitisnutý k podlaze. A my nesmíme ten balon pustit a hezky utáhneme. Tak a 10x okolo sebe. Slovo, ještě jednou. Tak. Možná bych to nedal, kdybych měl ten velký boty, jako náš Tomáš. Mám naštěstí jenom 640. Takže se těším příště na shledanou u dalšího videa. Mějte se hezky, držte se a